Teď se dám do toho balení a jsem zvědavá, jak celkový výlet dopadne, protože z něho mám malinko víc strach. Za pár minutek odlétáme, můžete vidět finalistky Miss 2008. A jak probíhá cesta do Sharm El Sheikh? Tak na zdraví. Čau. Přistali jsme v Sharm El Sheikh, kde strávíme skoro 14 dní dovolené s Miss. Romana Čechovská. Další mistr má dobrý styl teda, to se musí nechat. Další nový způsob. Dneska máme první společnou večeři. Z jedné misky se nám na chvíli stala tanečnice. Tak a teďka se chystáme na obídek pěkně. To bude super. Pak se oběže potkáme v koupelně. Svěknu poseru, víš. Dneska jsme navštívili místní kavárnu. To je fakt dost dobrý. Zuzka jak tahá. To nebojí. Roztahej to, jo. Musím opravdu uznat, že se tady o nás starají a chovají nás jako v bavlnce a hlavně se snaží a dělají s námi každý den výlety. Uznáváme tady všechno možné. Pusto! No vidíš, že ti to jde. Dneska jsme s miskama vyjeli na lodi, protože se budeme potápět. Někdo z nás jenom šnorkovat. Jen doufám, že nedostanu cestovní nějakou, na lodi si mi někdy dělá špatně, tak doufám, že to na mě nepřijde. Vítejte v Pače, jdem na Digiro. Zas na druhou stranu je to hodně poměrně náročný, protože přes den máme program, večer jdeme na diskotéku, kde nás všichni čekají, zase se natáčí, chodí, přijíždíme do hotelu až ráno, prostě třeba ve 4. Čau, takže jsme na super. Protože jedeme na oběd za beduínama a také se svezeme na velbloude. Každopádně jenom v tom případě, že to teďka tady přežijeme, tu cestu, která je docela dost nebezpečná. Ale tamhle někdo bydlí asi. Že jo? Ten bejvák je docela hustý teda jako. Teď už jsme úplně bez cesty, takový crossing tady. Šikrista. Hele, ale ty bejváky tamhle, to je fakt hrozný. Tak běhají, yeah. Jo, aha, tady si můžeme něco koupit. Záleží na tom, jestli je vedru, tak mají potřebují kalhoty, není vedru, tak potřebují mají to, ale jako to na ostrov. Už ještě jednou dokola. To ti stačí k mobilu. Dopravní prostředek na nás čeká. Všichni jsme vybavený šátkem, aby jsme nedostali úžeh. Ne, on je zlej. Ptal jste se někdo, jestli koušou? Jogis. Z toho spadnu, tak si rozdu hubu, ty vole. Berou nás úplně jinak než v České republice, protože tam pomysl nikdo ani tak už moc nezdechne. Jak to skončilo, tak možná týden, dva. Maximálně měsíc a už to jakoby ty lidi tím nežijou, tady jsou strašně nadšení, chodí s náma pomalu i na záchod, takže opravdu skvělý.